Jedna, dvě, tři. S Philips Latte Go nemůže být příprava kávy jednodušší. Jedna. Stisknutím tlačítka si dopřejete pravou chuť kávových zrn a sametově mléčnou pěnu. Dva. Systém pro napěňování mléka s nejrychlejším čištěním složený pouze ze dvou částí. Tři. Jednoduše si přizpůsobte nastavení a vychutnejte si všechny lahodné kávové nápoje. Philips Latte Go. Lahodná káva s nejrychlejším čištěním systému na mléko. Innovation and you. Philips.